proti Bronku. Zaškolení nového plavce. Ne, obráceně. Obráceně, dopředu. Zaškolení proti Bronku a zaseknout. Zásnout a sednout. Zabrát. Plavec musí zabrát. To na mě neříkej. Nový plavec jsem osvědčil. Každých 200 metrů jsme dali teď, nebo 3 roky, aby se z málo vody dalo udělat velký divadlo. Tak jo, ne. Tak jo, ne.